No já se moji milí posluchači hned přidám, tedy kromě dobré dopoledne, že vám přeji. Tak já, když poslouchám to počasí a do toho tu dopravu, tak mám hned aktuální zkušenost, protože tady po Praze to také nebyla žádná hitparáda a zastihla mě jakási mimořádná událost dopravní, že jsem málem nedorazila tak včas, jak bych chtěla, ale dneska by to tak nevadilo, protože já myslím, že můj dnešní host by klidně zvládl ten úvod úplně sama, protože Jana Ploutková, můj dnešní host, je na mimořádné události zvyklá a navíc je v nich skvělá. Budeme si o nich povídat na dvojce. Samozřejmě, že jsme se zapovídali s Janou Ploutkovou, známe se dobře ze Stardance a nemáme úplně tak čas se vídat. Každá děláme na jiných projektech a jsem opravdu šťastná, že nás spojuje právě teď blízké, doslova blízké setkání. Já jsem se upřímně rozplývala nad mimořádnou událostí filmem, který je v kinech a nad výkonem Jany. Takhle upřímně jsem ti to teď řekla, takhle to pálím do éteru, protože mé nadšení bude asi občas cítit. Přeju ti hezké dopoledne. Tak já teď musím poprosit pana zvukaře, aby mi tě teď ještě jednou, prosím tě, jestli tě uslyším. A já, pane zvukaře, neslyším Janu, já jenom vidím. Tak Janičko, vydrž, to je krásný, že máme další mimořádnou událost v éteru. Moderátorka neslyší svého hosta, zkus ještě jednou. Halo. A já tě slyším a už jsem venku. Tady. Nádhera. Tak ještě jednou, hezké dopoledne. Hezké dopoledne, ale to je dobře, že se nám dějou mimořádné události, to je vidět, že si o tom opravdu máme povídat. A já si nechci povídat jen o tom filmu, ale musím jim začít. Vlastně já nevím čím, protože mě těch věcí zajímá spousta. Pro tebe to asi bylo mimořádné natáčení, ne? I ta role, si myslím. No všechno to bylo mimořádný, protože jednak, jak už asi víš, tak my jsme to točili ve vlaku, ve studiu nebo v takové obrovské hale. Byli jsme obklopení velkýma LED obrazovkama, což vlastně je dost vlastně i mimořádný pro evropský film, protože takhle vznikl vůbec první evropský film tímto stylem, protože normálně, kdybychom to točili venku, tak by se nám to nikdy nepodařilo napojit tak, aby vlastně to pozadí furt probíhalo stejně. To jsem fakt nevěděla. To jsi nevěděla? Ne, já jsem ti to tedy, vám to sežrala i s nějakým, tak říkají. Tak to je ale skvělý. A chtěla jsem se ti zeptat, na jaké odstraněné koleji jste do nekonečna jezdili pospátku. Ne, tak pojď nám to pomalu vysvětlit, to je zajímavý, pojď do toho. No, veškerý scény, které jsme točili ve vlaku vevnitř, tak ty se odehrávaly na Zlíčíně v obrovském skladu. Byli jsme obklopení velkými LED obrazovkami, co jsou fakt obřích rozměrů, na který nám pouštěli krajinu, kterou už předtím natočili. Takže vždycky se to muselo vrátit a museli jsme začít znova a takhle se to jako napojovalo. Když jsme si poprvé sedli do toho vlaku a pustili nám ty LED obrazovky, tak se nám fakt udělalo šoufl, protože je to strašný nezvyk. Když ty stojíš, většinou venku zažíváš opak, jedeš ano. A všechno se hejbe, ale my jsme stáli. A když jsem se na jednu z těch LED obrazovek podívala na zem, tak se fakt se mě zvedl žaludek, ale pak už jsme si samozřejmě zvykli. Do toho se ještě muselo řešit, že ten vlak se s tebou hejbe. No právě. Takže jsme měli, což já úplně kvituju a obdivuju pány, kteří se o to postarali, byli pod vlakem dvě velký takový traverzy, nebo takový vlastně dvě velký prkna a pánové na nich seděli a vždycky na střídačku na nich takhle dopadli, jakože si na ně sedli a druhý den už to měli vychytaný, protože si na to přilepili polštářky a už si k tomu dali i stolečky s kávou a tak, takže a teď ale musíme říct, že to nedělali třikrát, to dělali jako celý den? Celý zásadě, den, ano. Že jo? To ano. Je směna třeba 12-hodinová, takže tam jste měli takový jako chlapíky, co posilovali tímto způsobem. Ty vždycky jenom seděli a dopadali a takhle s náma hejbali. No ale samozřejmě my jsme točili i měli jsme jeden den venku, kdy jsme točili a byla to opravdu odstavená kolej, kde nehrozilo žádné nebezpečí ani nám, ani nikomu z okolí. A to jste stálo to, jenom bylo to kvůli nějakým záběrům, nebo jste opravdu chvíli jeli pospátku? Opravdu jsme jeli. Opravdu jsme jeli tam i zpátky. Mimochodem, jak jsou ve tvém životě zastoupeny vlastně vlaky? Někdo je vyloženě vlakomilé. Přiznávám se, já to jsem. Volím třeba vlaky oproti jinému dopravnímu prostředku a nikdo zase úplně nemusí. Já to mám strašně ráda, radši než autobus, protože je tam prostor, můžu se procházet, můžu koukat ven, můžu si číst. Nic jenom tak nedrncá, je to strašně příjemný dopravní prostředek a někdy mám ráda třeba, protože bydlím vlastně tady na Vinohradech kousek od hlavního nádraží, tak někdy mám třeba ráda jet na Karlštejn vlakem, tam se projít, zase jet zpátky, že vlastně najednou to auto úplně odstavím a je to hrozně příjemný. No něco, co je ve vlacích běžné a co je dost podstatou, další z podstat toho filmu, je, že potkáš, no nevíš, s kým pojedeš a po nějakou dobu trávíš čas s nějakými jinými lidmi, které jsi jaksi nevybral. A je to těžký. Ano, tak v zásadě stalo se ti někdy, že třeba se i vyskytla v prostoru, kde jsi z nějakého důvodu úplně nechtěla být, ale byla tam prostě místenka a nešlo jít jinam.
Jo, tak to se stávalo, ale mám dojem, že vždycky jsme se nějakým způsobem domluvili, protože já mám pocit, že třeba lidem to úplně nedochází, ale třeba hlasitý telefon ve vlaku, nebo že posloucháš hudbu a vlastně tím obtěžuješ i ty spolusedící, tak si myslím, že to člověk třeba, že mu to úplně nedojde, dokud mu to někdo neřekne. Samozřejmě někdy se může stát, že to řekneš člověku, který jde okamžitě do boje, protože tě považuje za největšího nepřítele, ale stačí opět zase říct, že nejsem nepřítel, že jenom vlastně žádám o respektování se navzájem, a docela to vždycky dopadlo dobře. Takže já nemám úplně nějaký mimořádný jako zážitky z vlaku. Akorát jednou jsem zažila, to jsme tehdy cestovali s Ivou Pazderkovou do Brna, a jenom co jsme vyjeli, vlastně ještě jsme ani nevyjeli tady z Prahy, a už jsem si všimla takových dvou postav, které tam chodily, a nejenom jsem si všimla, že chtějí okrást cizince, který seděli vedle nás, a já jsem řekla, že je vidím. S čímž se na mě otočili s tím, že jestli ještě něco řeknu, tak může dojít k nějaké úhoně. Podívej, víš, jsem se strašně klepala strachy, ale dělala jsem navrch statečnou, že zavolám asi policajty. Načež vlastně to byl takový pár pánů, kteří to takhle dělávali asi často, že než se vlak rozjede, tak obcházejí a hledají si oběti, které by okradly, s tím, že jeden je zaujme rozhovorem a druhý ze zadu se snaží je okrást, tak zabránili jsme krádeži. Dobře. Ale my, jak jsme vyjeli z Prahy, tak jsme se ocitli hnedka v tunelu ve tmě a vlak nesvítil. A teď jsem si říká, tak Ivo, a je po nás. Teď nás tady podříznou. Naštěstí se nic takového nestalo, protože oni vždycky vystoupí, že jo, protože aby nejeli ve vlaku, kde už někoho okradli, to by bylo pro ně nevýhodný. No, tak to byl jeden takový jako děsivý zážitek, ale první a doufám, že poslední. Povídáme si s herečkou Janou Plotkovou, pochopitelně o aktuálním filmu Mimořádná událost, ale ten nás může zavést, protože je ve vlaku, do různých jiných událostí. Nicméně já se k němu ještě chci vrátit, protože teď jsme to spolu malinko nakousli během lambády. To málo komu dochází, že když to vidí natočené, musel to někdo natočit, někdo s kamerou v ruce. A pak, když byl ve vlaku, ať už to bylo odstavené, nebo to jelo, no tak proti němu je nějaké sklo, že? A v tom bychom toho kameramana asi nechtěli vidět. Bychom si neuvědomili, že to je natočené. Jak se to řešilo? Probůh ve vlaku, kde je prostě vidět všude ten obraz? No, to se řešilo tak, že často právě náš kameraman Martin Štěpánek byl zahalen černým hadrem, nebo měl pod sebou pojízdnou destičku, jezdil po zemi, aby právě když tak rychle zmizel, nebo naopak udělal ten záběr, a jednou právě to máme dokonce nějakou dokumentaci o tom, si vzal na sebe kostým toho papouška Teresky Marečkový, takže tam chudák seděl jako papoušek, aspoň si zkusil, jaký to bylo pro Teresku sedět v tomto tepelným kostýmu. Takže on se vlastně vystřídal skoro všechny naše role, dá se říct. To je další, vidíš, věc, kterou nikdo nevidíme. Prostě kameraman v kostýmu papouška, jak odjíždí na vozičku, myslím, že by to taky stálo za natočení. Rozhodně. Jani, myslím, že i pro tebe, ty máš opravdu, myslím, velké štěstí na krásné role, plejádu, opravdu máš možnost ukázat svůj obrovský rejstřík. Ale tohle, co tam je, aniž bych to chtěla úplně prozradit, ale tak něco naznačit můžeme, ten příběh není jenom o té jedné postavě, to zase se dotkla podle mě úplně jiných rovin i tvé vlastní barvy. Já ji ocenila. To tím moc děkuju. No, tak je to taková postava, kterou jsem ještě úplně takhle, dá se říct, nehrála. To, co je ovíněno kolem ní, na čem je vlastně postavená. A musím říct, že mě to strašně bavilo, protože jsme s Jirkou hledali tu míru, jak to vlastně stavět, aby to bylo pro diváka vidět, aby to bylo jasný, aby to vlastně fungovalo. Nebylo to zase moc, protože samozřejmě všechny ty situace, které jsou ve scénáři napsaný, tak to tě jako herce nutí to udělat někdy až příliš, protože vlastně ten humor se tak strašně užíváš, a my jsme se ho užívali, že často nás Jirka musel krotit, proto jsme i předtím měli nějaké zkoušky, že jsme opravdu seděli v místnosti a už jsme měli rozestavěné židličky tak, jak zhruba budeme sedět ve vlaku, aby jsme si na to zvykali. Vymysleli jsme strašně moc fórů, strašně moc jako věcí, které se tam bohužel nedostaly. Máme i spoustu materiálu, který nakonec vlastně divák neuvidí. Měli jsme tam třeba jednu dokonalou scénu, pro mě dokonalou, kdy už vlastně, když už jsme se všichni seznámili, už jsme viděli, kam ten vlak se řítí, že nás nikdo nezachrání, tak jsme měli seznamovací scénu. To bylo třeba na 5 minut, kdy jsme se opravdu seznamovali těma jménama a furt jenom znělo jako Roman, Romana, Roman, Romana, a to prostě se říká, Jirko, prosím tě, dej to někam do éteru, protože si myslím, že zrovna by byla škoda, že tato scéna, že by nebyla viděna divákem. No, takže mě postava Romany v tomhle směru nesmírně bavila, protože ona se tak vyjadřovala, nevyjadřovala, a jsem hrozně ráda i za to, že jsme to točili postupně.
Protože vlastně i ta míra toho jejího vývoje, ano, vývinu ano. ve vlaku byla vlastně vzestupná, tak jsem ráda, že jsem vlastně mohla každý den přijít a o trochu víc přidat. Já jsem na tohle měla jen otázku a velmi jsem zvažovala, protože nechcem prozradit tomu, kdo to neviděl, protože to je krásné překvapení té postavy. Já to vlastně nechci říct, ale tam je skutečně prostě něco, co se jaksi vyvíjí. Ostatně u každého se něco vyvíjí. Tohle je věc i taková, možná chemická, chemická reakce v těle. Různě pořád jsme ještě, myslím, doufám, že navnazujeme. Ještě pořád chodíme kolem kaše, viď? Ano, ano. No a právě jsem chtěla vidět, že tohle točit na přeskáčku si neumím představit, jak by se dalo vrátit do těch fází, které se právě v civilu dějí chemicky, tudíž jako jak to ovlivnit hlavou. No, to by bylo vlastně složitý. Já jsem teda ve scénáři měla udělaný body, takový ty, jako kdybych lezla na Mount Everest, takže jsem poznámku měla... třeba máš, jo, že tady už jsem takhle, tady je to víc, tady je to méně, takže s tím jsem nějak zhruba počítala, ale vlastně bylo mi to ulehčeno právě tím, že jsme to točili postupně. Já doufám, že jsme způsobili, aby se lidé šli podívat, o čem mluvíme s Janou Plotkovou a o spoustě dalších mimořádných událostí povídat budeme. A na začátku filmu je napsáno podle neskutečné události. Už tam cítíme humor, protože víme, že ta událost se stala, že je z novin. Ale pojďme si říct teda, co všechno je podle skutečné, neskutečně skutečné události. No vlastně všechny postavy jsou podle skutečné události. Ale no, všechny. Ale i ty a situace drobné, I ty situace. A já vlastně, když jsem viděla poprvé ten titulek podle neskutečné události, tak to neberu jako, že se nestala, ale že to je něco tak neskutečného. No tak to čtu právě, tak to bylo jasný. A ty situace jsou skutečně jako, jsou skutečný, ale vlastně v jádru věci jsou neskutečný, protože tomu člověk těžko uvěří, že se něco takového stalo. Takže ano, máme tam myslivce, kteří čekají na nádraží a jsou zranění, protože prostě takhle Jirka se s nimi i dokonce osobně potkal a byli ovázaný. Jelen skutečně ukradl pušku. To je fakt neskutečný. To je neskutečný. Dokonce tehdy, když ten vlak se rozjel bez strojvedoucího a tou malou rychlostí se řítil tou krajinou, tak opravdu se objevil tweet na Twitteru, že zažíváme takové malé 11. české září. Jo, takže tyhle ty věci, jak jsou naakumulované v tom filmu, ano, je jich hodně a staly se, je tam samozřejmě i zmínka Báby pod kořenem, dokonce i postava Jardy Plesla je skutečná, takže vlastně já chápu, že pro diváka toho někdy může být moc, protože tomu nechce věřit, že tolik věcí se skutečně stalo. Je to naakumulovaný, je to zhuštěný, ale pravda je taková, že se to stalo a je to opravdu neskutečný. Že ten svět právě je někdy absurdnější, než jsme si ochotni připustit. Ale v tom je vlastně zábavný a hravej. Je to dobrý. V úplném závěru, víceméně v závěru titulku nebo podtitulky, je tam najednou záběr skutečně těch lidí, vlastně jak vystupují z vlaku. Já jsem si opravdu chvilku myslela, že jste to vy všichni, a jenom jsem byla zmatená, že jedna postava tam je a být tam nemá, jak si nechci taky prozrazovat najednou. Jako, třeba úplně, a pak říkám, ježiš, ne, to není Jana, to je ta paní, to není. Ano, ano. No, setkali jste se s těmi lidmi, znáte se? Ne, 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 ale musím ještě uvést na pravou míru, nevím, jestli to můžu říct, ale vlastně cíl Jirky byl, aby právě si diváci mysleli, že to jsou ti lidé, kterým se to stalo, ale ne, byli to komparzisti, kteří nás tehdy dublovali právě, když se dělali ty záběry zvenčí. Což doufám, že Jirka se nebude zlobit, když tohle uslyší, že jsem to prozradila, ale aby úplně nedocházelo k nějakým úplně jako dezinformacím. Takže vy to nejste v tom, my úplně to nejsme mimo. Dobře. Ale vlastně ta myšlenka je správná, jak ty říkáš, aby to působilo, že to jsou ty lidé, kterým se to stalo. Ale ve skutečnosti jsou to komparzisti, kteří nás dublovali, když se právě dělali ty záběry z dálky zvenčí a potřebovali tam mít ala nás. Je to krásné, baví mě to čím dál víc, ale teď už slibuju pro posluchače dvojky, že s Janou Plotkovou otočíme list k dalším věcem, i když nás tam zase možná ten vláček událostí doveze. Tak ten list otočím otázkou a fakt nevím, kam mě vemeš, Janí. Může být profesní, soukromí, nevím, ale co bylo nejdelších 14 minut tvýho života? Ježišmarja. Ale jakkoliv, jako, že byly nejzábavnější, nejsmutnější, nejnapínavější.
zvláštní něčím. Něčím zvláštní. Já mám vždycky pocit, jak když jsme se třeba ocitli někde v cizině nebo v džungli, tak tam jsem měla vždycky pocit, že se čas úplně zastavil. Že ráno jsem se vzbudila, večer šla spát, ale to, co se dělo mezi tím, tak vlastně pro mě to bylo nekonečně dlouhý. To nemělo jako žádný ten den. Minuty, jako, vlastně. Ne, to nemělo. To prostě ten čas neběžel. Pak naopak, když jsme třeba zažili jednu takovou dramatičtější situaci, to už je opravdu dávno, já už jsem to možná někde říkala několikrát, ale to mi taky přišlo vlastně, jako, že to bylo nekonečně dlouho. Nebo naopak, ne, vlastně ne nekonečně dlouho, ale že to trvalo ve výsledku nějakou chvilku. Protože my jsme tehdy s Filipem zabloučili na Korzice ve největším parnu bez vody na kolech a nesli jsme kola na zádech, pak jsme už někde nechali a putovali jsme tou krajinou a vlastně jsme, jako měla jsem pocit, že tam asi budeme dehydrovaný několik dní. Tak to jsem najednou ve výsledku měla pocit, že to netrvalo tak dlouho a přitom to trvalo vlastně takřka jako 10 hodin, než jsme našli tu záchranu. Takže ten čas je opravdu relativní, nebo když jsem kdysi dávno měla autonehodu, tak ten bžik, který já si pamatuju, tak já si to pamatuju zpomaleně, což je vlastně strašně zajímavý. Že protože to filmovsky, byl, jak filmově. Úplně, to byl úplně. Film. Že to byl ten náraz, který byl samozřejmě strašně jako rychlej, ale já si pamatuju, jak pomalu letím, jak si pomalu beru tašku, jak pomalu vystupuju z auta. A vlastně to je neuvěřitelný, jak ten mozek tyhle ty věci zpracovává. Ano, v podstatě k tomu směřovala moje otázka, protože ten film je taky třeba 110 minut, ale pojednává o 14, samozřejmě z různých úhlů pohledu, protože to všechno se může udát v té relativitě. Dokonce ty sněla bouračku, při které si chtěla vystoupit s auta s taškou. Ano, my jsme narazili. Je to vzniklo zajímavě. Já jsem se rozhlédla kolem sebe a teď jsem to viděla a teď jsem si vzala, a tady je moje kabelka, tak já vystoupím a teď jsem šla a teď jsem vlastně pomalu rozklíčovávala tu realitu, co se skutečně stalo. A neřídila jsem, řídili kamarádi, jeli rychle a prostě auto, který vyjíždělo vlastně na dálnici z pravýho pruhu, tak jsme se dostali do slepýho bodu, tím pádem nás neviděli, tím jsme jakoby smetli. No, takže to bylo to jako samozřejmě nepříjemný, byli tam i zranění, ale jako dopadlo to dobře, všichni jsme přežili i z toho auta, takže to dopadlo dobře, ale vlastně, co mě na tady tom fascinovalo, byl právě to, jak ten mozek si to uložil. Že mě nenechal v tom dramatu, který jsem prožila, ale vlastně mi to zpomalil, takže já vlastně jako mám jenom takovej zpomalený film. No, to je právě to, proč se točíme kolem těch mimořádných událostí. Ještě se myslím nějakým docela čerstvým dostaneme, ale když už si nakousla to cestování právě, já myslím, že spousta lidí by do tebe právě neřekla, že jsi vlastně opravdu dost jako odvážná žena, nejenom zabránit okradení ve vlaku a fakt se bojíš jenom uvnitř až v tunelu. Jakože jdeš do toho, ale že opravdu myslím, že jsi celá hrdinka, já nevím, že byste měli Afriky, Ameriky, ne takový destinace. Jo, ono to ta Korzika jako, je z toho nejmírnější. Jako. No to je, ale vlastně ono to tak zní, že samozřejmě se pouštíme do takových jako alá nebezpečných míst, ale my jsme nikdy nebyli sami. Víš, my vždycky máme guida, který to místo zná, který nám řekne o tento strom se neopírejte, tady se nezastavujte, protože tam jsou takzvaní ty bully ants, ty obrovští mravenci, kteří když tě kousnou, tak máš opravdu 3 dny pocit, že ti někdo postřelil. Takže to jsou takové věci, které my bychom si netroufli. Já bych si netroufla cestovat sama po Africe, protože je to vlastně pro nás nebezpečný. Neříkám, že všude, to rozhodně ne. To samé bych si netroufla sama prodírat se džunglí, kudy man chodí lidi, protože tam opravdu jsou místa, kde nepřežiješ. Tam, když se včas nedostaneš do nemocnice po kousnutí hada, tak nepřežiješ. Víš, takže my jako sice to máme takhle oběžděný, jako dobrodružně, ale dobrodružný, ale neustále vlastně jsme pod dohledem, nebo máme toho průvodce, protože tím, že v tom nevyrůstáme, neznáme byliny, neznáme stromy, neznáme zvířata, tak vlastně by bylo od nás opravdu troufalý něčím takhle procházet samostatně. Pravda je, že můj dnešní host, herečka Jana Plotková, nebyla sama ani v Thajsku. Byla tam poprvé a myslím, že tam taky pár mimořádných událostí najdeme za chviličku na Dvojce. Další mimořádné události se vypravíme s herečkou Janou Plotkovou právě teď, Jani. Jak je tedy možné, že taková neohrožená cestovatelka se tak dlouho vyhýbala Asii a tedy
jak na tebe zapůsobila a proč? No, vždycky, když jsme hledali místo, kam bychom vyjeli, tak nás to právě táhlo buď dolů Afrika, anebo na západ Amerika. A ta Asie možná i tím, kolik tam v té době bylo, nebo tehdy bylo turistů, že vlastně mě vlastně ten počet lidí vždycky nějakým způsobem odradí, že většinou se snažíme najít místa, kde přece jenom nejsou davy turistů. Takže asi z toho důvodu mě ta Asie nějakým způsobem neoslovovala. Až teda Ruda Havlík mě vyvedl z omylu, jak Asie je krásná, především teda Thajsko. Dáme režisér filmu Ostrov. Ano, film Ostrov. Pro kterýž to teda tam měli natáčet záběry. A já jsem byla na začátku taková neklidná, že jako přece jenom na 5 týdnů odjet takhle daleko. Nechávám tady divadlo na zábradlí, který se s tou situací muselo nějakým způsobem vyrovnat a zvládne to teda naprosto skvěle. Zároveň, že jo, Filip tady zůstal spoustu věcí na starostí, se kterýma jsem mu jako nakonec nemohla pomoci. Tak jsem stopa taková neklidná, do toho jedeš přesně na 5 týdnů se skupinou lidí, se kterou se znáš, ale vlastně nevíš, jak si sednete a tak. No a najednou my jsme tam přistáli, já jsem všechno zapomněla a byla jsem v ráji a jako užívala jsem si to od začátku až do konce. Jirka Langmajer se mě smál, že vlastně se těším opravdu z každý jako blbosti, ale Jirka zná Thajsko, on tam s Adélkou jezdí v celku pravidelně, a tam byla poprvé a byla jsem úplně u vytržení od východu po západ slunce, všecko jsem obdivovala, těšila se z toho. A byl to nesmírný zážitek a hlavně z čeho jsem byla nadšená, byli místní lidé, kteří mi strašně přirostli k srdci a takovou otevřenost a laskavost jsem vlastně u lidí dlouho nezažila. To je hezký. To já jsem tak nechala pro mě zaznít. Nechci hned navazovat otázkou, protože to je hezký věm ze světa a je hezké si ho uvědomovat. Nicméně, ty jsi tam nejela jenom obdivovat východ, západ a dobré lidi. Ty jsi tam měla točit. Točit znamená 12, možná, když člověk nemůže jít domů, i větší hodinové směny. A poměrně náročné, protože vy jste skutečně tady točili na ostrově, nebo jste ten ostrov jako teda předstírali v nějaké lokaci? Ne, skutečně jsme točili na ostrově, byla to přírodní rezervace, takže jsme měli vyhrazený kus, protože jsme nemohli točit na celém ostrově, nebo abychom si ho rezervovali, protože přece jenom pro turisty ta část musela být ještě otevřená, protože v té době, když my jsme tam jeli, skutečně tam nikdo nebyl, ale Thajsko se oficiálně otvíralo, takže už se čekalo, že začnou přibývat turisté a místní z toho byli strašně rádi, protože oni 2 roky opravdu byli bez práce. Takže my jsme každý den jezdili asi 10 minut člunem, rychločlunem na ten ostrov, kde nás čekali guidi a vždycky jsme začínali, já nevím, někdy kolem třeba 8-9 ráno podle toho, jak jsme potřebovali světlo. Někdy samozřejmě to počasí bylo nevyzpytatelné, že nás zasáhl déšť, bouřka nebo silný vítr, ale pořád vlastně v celku můžu říct, že jsme měli obrovský štěstí na to počasí, že nám to vyšlo strašně dobře. A hlavně v Thajsku, když prší, tak vlastně to nevadí, protože tam je tak teplo, že za chvilku stejně uschneš a může se pracovat dál. A samozřejmě bylo to někdy náročný, protože někdy třeba se točily náročnější, vypjatější scény a to se mi osvědčilo, že jeden den, když jsme měli takovou náročnou scénu, tak jsem z toho fakt byla, že jsem to nedokázala potom nějak jako zpracovat a bylo mi z toho těžko a byla jsem najednou úplně vysátá. Teď jsem si říkala, teď na mě ještě něco jako vleze, nějaká přesně, jak ti ta psychosomatika funguje, že když se poddimenzuju, tak najednou mám pocit, že na mě skočí jakýkoliv vir a je z toho angína. Tak jsem s tím nějak chtěla pracovat a normálně mě pomohlo moře. Já jsem šla do moře, zaplavala jsem si, všechno bylo pryč a jelo se jako dál. Takže tyhle ty věmy najednou, když si to tak člověk zkusí v té realitě, tak mě to strašně jako bavilo, bylo to úlevný. A jako nikdy jsem nezažila, což je logický, nikdy jsem nezažila natáčení, kdy během obědové pauzy ten štáb šel do moře, všichni byli v takovém jako přesně v tom pomalém thajském rytmu. Měli jsme to dobré jídlo a bylo to vlastně strašně krásný natáčení. Samozřejmě, že Thajsko si spojujeme nejenom s nádhernými zážitky přírodními, nebo díky bohu i lidskými a kulturními, ale třeba i s Havětí, jak ty jsi správně během písničky řekla. Já jsem s Rudou mluvila po natáčení, říkal mi docela hrůzostrašné věci a já jsem se fakt tenkrát zeptala, ježiš, co to je Jana chudák, když mluvil o pavoucích a on, no my jsme jí úplně všechno ani neříkali. Já nevím, jestli ti to řekl ex post, nebo kam až sahala tvá Havětí zkušenost v Thajsku. No hele, jako
jako tím, jak já už jsem trošku políbená tou džunglí, tak už jsem nějak jakoby věděla, jakým způsobem se tam pohybovat a fungovat. To jsi dobrá. O čem jsem nevěděla, je taková velká stonožka, která když tě ďobne, tak máš trouble. To teda jo. A tam se nám to stalo, ne tedy mně osobně, ale vlastně díky tomu, že se to stalo, tak najednou skutečně všichni naskočili do toho vědomího, dávej si pozor, protože přece jenom pořád seš v přírodě. A přesně to, jako když jsem koukala na tu tajskou skupinu, která nás tam vždycky doprovázela, která s náma pracovala, tak oni vždycky měli plný boty, dlouhý kalhoty, dlouhý rukáv, klobouk. Oni prostě naprosto věděli, jak se mají chovat. Takže ono to stačí jenom někdy odpozorovat podle místních a už tě je jasno. Takže kolem té stonožky samozřejmě byla trošku nervozita, ale fakt jsme si dávali pozor, všechno se kontrolovalo. A pak mě dokonce tam byl jeden obří pavouk, ale ten nebyl jedovatý, víš. Vy jste teď viděli, Janu, když tak se to pořád spuste, ukázala asi půl metru. Teď ne, jo. To se zdá na té kameře, no, to mělo třeba... Dostala si hodně ruce. No dobře, stačilo. Tak já nevím, já nemám odhad, ale třeba jako rozpětí těch nožiček měl třeba těch 30 cm. No, prostě jako by velký. Ale malý tělíčko. A třeba Tajci se ho strašně báli, ale on není jedovatý, on ti nic neudělá. A ty se jich neštítíš? Ne, neštítím. Ty jsi dobrá. Ne, ty jsi ne. Prostě dobrá. Ne, ježíš, vůbec ne. Ale tak to je prostě takový mírumilovný zvířátko. Horší byla ta stonožka, protože ty, když se připleteš do cesty, no tak ta prostě si brání, že jo, to je jasný. Takže ta byla jako jediná nepříjemná a dávala jsem si bacha na škorpiony, na hady, na tyhle věci, no, ale samozřejmě, když vidím hada, tak není mi úplně nějak jako do zpěvu, ale prostě nechám ho projít. Jani, je to velmi zajímavé. Já bych na to měla mraky otázek, ale musíme se loučit za chvíli, ať neskončíme úplně osmi a stonohými zvířaty. Jenom ale fakt stručně. A příště se třeba na to sejdem. Co byla slavnost světel? To se jmenuje Lojkratong. Hmm. Je to svátek, který probíhá podle jejich svátku 12. měsíc konce roku. My to máme samozřejmě posunutý, to pro nás to byl listopad. A prapůvod toho svátku je, že je to poděkování vodě. Samozřejmě potom vlivem i náboženství a té společnosti se to změnilo, že vlastně smívá, že sebe hříchy a to, ale ta podstata je taková, že děkuješ vodě. Tehdy královna vlastně vytvořila mísu ovoce a šla poděkovat vodě. A teď se to změnilo na to, že ty do té mísy dáváš vše, co už nechceš nést do dalšího roku. Takže tam dáš všechny svoje negativní, ať už je to část charakteru, jednání, co si udělala, a posíláš to po vodě, ale zároveň právě děkuješ té vodě, že ona ti v tom novém roce přinese to nové. A já jsem hrozně ráda, že se nám to podařilo tam zorganizovat, že naše jedna tajská žena, pro mě úplná bohyně, tak nám to vlastně všecko přinesla. Z banánovníku jsme vyráběli lodičky, udělali jsme si vlastně strašně krásný večer a pak jsme to všechno poslali po vodě. To je taková nádhera a tečka našeho blízkého setkání. Ano, byla a je pro mě, jak jsi to hezky vyprávěla. Děkuju, že jsi byl naším hostem. Já srdečně děkuju za spoustu pozvání. Výjimečných, mimořádných událostí, aby všechny dobře probíhaly a dobře dopadly. Děkuju moc, děkuju a vám krásný den. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.